Zdravíme, mé jméno je Hobbyčkář.cz a já vás vítám u dalšího videa, do nějaká pokračil, že máme další Pixelmon a se mnou je tady zase Jark. Ahoj všichni! Dobře, v podstatě se od toho minula strašně moc změnilo i nezměnilo. V podstatě nezměnilo se to, že máme pořád oba dva jednoho Pokémona. Jo, přesně tak. Co se změnilo? Oba máme teda jiný levely, protože jsme trochu hráli za kamerou, že jo? Trošku. Tamhle se nám přistěhoval nějaký týpek. Přesně tak. Což je dobře. A já jsem se tak nějak rozhodl, že nechci bydlet v tady tom Pokécentru a že bude lepší, když si uděláme vlastní barák. Takže jsem tady udělal vlastně, tady jsme v podstatě udělali takovouhle krásnou rovnou plošinku. Máme tady i dokonce už i aprikorny, všechny druhy, který jsem našel, a mám je i v inventáři, což znamená, že dneska si budeme dělat pokebaly. Jinak já ještě v Oscaru našel nějaký flying gem, což nevím, čemu slouží, ale hubička řeče by většinou. Ano, flying gem, máme tady i tady ten max healer, já jsem našel ještě taky tady to shadow claw, darkstone, a Firestone shardy. Já si vlastně z těch Firestone shardů můžu udělat ten Firestone. Tak. Je to se dá nějak zničit? Jo, dá. To je vlastně... Duskstone a Firestone jsou vlastně věci, který... Kdo to neví, tak... Jako třeba Jarka. tak je to prostě na to, že si můžete vyvinout ty Pokémony. Buď temnýho Duskstone, anebo ohnivýho Firestone. Flying gem, který jsi mi dal, tak ten vylepšuje schopnosti létání, vlastně flying. Co mě netrápí. Útoky. Ty je nemáš, takže já si je nechám. Já si to nechám. Okay. Tak, co jsem to chtěl? Jo, železo mám. Teď vlastně, když máme všechny ty aprikorny, tak my si je teďka můžeme vypálit, to je další železo. Aluminium, ingot, iron. Jak by potřeba takový ten stoleček? Jo. Takže prvně vlastně budeme muset vypálit ty aprikorny. Tak já skočím pro ty aprikorny, které jsou teda hotový. Jo, když tak si tam postav nějaký žebřík nebo co, nebo něco prostě. Žebřík. Žebřík. A vlastně ty aprikorny nám budou sloužit k tomu, aby jsme udělali hořejšek toho pokébalu. Přesně tak. A dolejšek se dělá normálně z ironu, že jo? Dolejšek se dělá normálně z ironu, dáš normálně 3 irony vedle sebe. Mhm, jasně. No. A potom budeme potřebovat ještě... Víš co? No takový ten stoleček, jako kovadlinu, nebo co to je za hovadinu. No to taky, ale ještě něco. To prostě tlačítko, nebo co sám. Ano, dal? Tlačítko, přesně tak. Si pamatuješ ještě z tvých sérií, když jsi to hrával. Tak jo, ale nechceš udělat další tu pec? Nebo já ji udělám. Pále. Tak, jo, počkej, já mám co vlastně... Co je to? Proč za Pokémona? Povídej. Elektrod, to je větší stadium. To nebyla 81. Voltorba, větší stadium. Já nemůžu tak. Z tohohle útoku. Já ho zavolal 10 000 XPček! Co? Co jsi říkal? Já jsem pozadil 10 000 XP. Aha. Tak se klidně pojí na video. Oh my god. Jo, taky... To je trojka. Hele, pojď sem, nechtěl bys si se mnou dát zápas? Můžeme, já jsem 40. Ale počkej, já si prvně zabít tady tu milk tanku. Jo, takže lidi, když najdete tam tu věc, jak jsem našel já, a je i o několik set levelů větší, tak ho snad zabijete na ránu, protože on nemá útoky. Já musím zabíjet tady ty milk tanky, protože z nich padá to kůže. Jinak, kdo by ještě neviděl, na to, kteře se dá jezdit. Nedá se jezdit na všech serverech, ale zrovna u nás se na těch dá jezdit. Ano, přesně tak. Takže Jark tady jezdí na torteře. Tak. A jemu už se vyvinula ve 28. levelu a mě ještě ne. A vlastně dneska jsem chtěl taky udělat ještě jednu věc. No. A to je ta, že prostě mám hodně toho ledru, toho, tý kůže. No. Takže jsem přemýšlel, že by jsem si dneska udělal baťůžek.
Někde to spíš vidím lidi tak, že já ze své strany barák dělat nebudu, kdo sleduje moji stranu, a udělám to spíš nějakým timelapsu, protože to je lepší a budu mít hlavně víc věcí. Takže dneska na barák kašlu. Takže dneska na barák kašlem, OK. Já bych to udělal prostě v dalším videu v timelapsu. Dobře, a... dobře, tak budeme dělat v dalším videu v timelapsu, OK, jak myslíš? Dneska bych dělal jenom ty pokébaly a mohli bychom si chytnout třeba každý dva pokémony navíc. Jo, dobře. Teď bychom mohli expit. A můžu si udělat baťušek? Ne, máš to zakázáno. To prčice. Dobře, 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 tak. Já se jdu podívat, jo. Já bych byl tu kovadlinu, ale nevím, jak se jmenuje. Mám ji udělat teda? Já si ji chci vyrobit. Já jenom ukážu našim mým divákům, že ono se dělá stejně jako vlastně ironové brnění, akorát naležato. Naležato? Naležato. Máš iron? Mám všechen iron. Co chci vyrobit? Naležato? No, dírka je vpravo, uprostřed. Pravou prostřed. Jo, takhle, aha. Dobrý, ne, tak to někam postav. Já to postavím třeba sem. A budeme postavit ještě hemry. Hodím na to hemra. Bylo to kemra. Ne, aha. Kemra, hemra. Kam to chci, já to chci někam vyhodit. Já mám, mě se furt zapíjat cheat mode při každém. Tak si nastav, ne? Na... Ježišmarja, na options, inventory, na recipe mod. Dobrý, že mi to nedělá, dobrý. Tak jo, si dám asi normální kamenej hemro, protože to bys... Ne, já si udělám železný. Tak ty máš všechno iron, že ano? No jasně, tak já ti udělám železný. Tak to beru. Jinak, co potřebujem? Potřebujem teda tady ty... Na? Witches. Já mám všechno, takže dobrý, jo? Vlastně, u mě budete mít... Cože? Dobře, nechám to na tobě. U mě budete mít, nebo já dám i možná Jarkovi, že řeknu mu stránku, popisek, kde najdete všechny druhy pokébalů, který se dají vyrobit. To by ho dám, až skončíme tohle video. Dobře. Dobře? Nebo se činíš, napíšiš pokébal, bych řekl. Tak ne, to, to je vlastně pravda. Jak oni se, ono to tady vlastně je. No tom, tak nic, vlastně tak vlastně. Nic, beru to zpátky. Poké... Jak jsi dělá Ultra Ball? Jaký chceš ty? Ty chceš ty... Great Bally? Balala... Ježiš, já napsal 3L. A cože? Jaký chceš Poké Bally? Já chci Ultra Bally a ty druhý, ty... Počkej, kde jsou? Tady ty. Great Bally. Máš červený. Hledáš mi prostě ty dva modrý? Great? No... Určitě Great Ball? Tak já si chci vyrobit tu... Great Ball si chci vyrobit, no. No, tak já ti dám... Já si potřebuji najít jeden, tady se rád dává doprostřed. Já už to mám, ne? Chci vypálit ty dva modrý. Ale já to chci ukázat jakoby ze svýho pohledu, tady to si ne. Dobře, dobře, ale potřebuješ je vypálený, jo, když tak. Já je vypaluju, už. Aha, dobře. Jde, okay. Vypálíme. Jako celkem je tady štve, že to nejsou ty ironový peci, které jsou rychlý, no. To je, no, ale budeme se s tím muset smířit. Tak, on dva greenbally, ty dáme sem a takhle sklátíme. Sklátíme. Ty budeš klátit, jo? Přesně, já si jenom uvědomím dva pokébaly, protože já budu věřit tomu, že jsem dokonalý chytač pokébonu. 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 Dobře, dobře. Nemáš prosím tě ty modrý? Modrý? No. Jaký modrý? Nic. Co modrýho, pojď sem. Mám je. Mám tři. Já potřebuji 4, už mám. Pohodě. Ať to tady tím začnu vyklepávat. Já jsem se došel na naší skládku pokébolu. Jejda, já jsem ti už to vyklepnul. Na. Sakra, on to nejde vyhodit. Už? Jo, nějaký lak asi. Tak na server bym ještě teda. Tak, já jdu teda z těch stonů dělat ty tlačítka. A pak se musí vyrobit teda nějak ten dolíšek a to je... Tři železa vedle sebe. Aha, tak železa nebo to, že v pohodě. Na, nebo takhle, já ti už hodím to rovno ty disky. Tak klidně, no.
Ty se nemusí nějak ukazovat, prosím tě. Jo. No ty disky si musí taky překraftit, že jo, takhle. Jak překraftit? No jako přerobit. Jakoby překopat? No jasně, no. No, jasný. To je v pohodě. No už tam máš udělaný i s tím. Takhle. I s hotovým tím. Pinčlem. Jo. Tlačítkem. Co? Tak jo, máme jen greedball, což je cool. No, už ti napsal i achievement, že máš nějaký ten... Pokéball. Přesně tak. A není to jen ledajaký Pokéball, protože greedball je o mnoho lepší než klasický Pokéball. Jo, jo, to je ano. Protože greedballem tak máš větší šanci, že chytíš Pokémona. A velmi větší máš ten ultra, ne? Jo. Ne. Tak a dneska si teda chytíme nějaký ty Pokémony. Já bych si to viděl dneska nějakýho lítejícího Pokémona nebo nějakého psychického. Já si udělám taky ty Great Bally, ale já si jich udělám jako víc, víš co? No jasně, já počkám, nebo víš co, asi jdeme tak ještě jdu kovadlinu, jestli bys mě teda hodil Iron. Teď jsem ti házel Ironu dost, ne? Ne, ty jsi mi házel Iron disky. Jo, promiň. Já jsem ti ten Iron předtím vracel. A já to teda vidím, že si vyrobím taky brnění, speciálně upravený na Anvil, přesně tak. A vidím to, že si ji plásnu sem a budu tady dělat tady ty věci. Tak jo, já už za chvilku budu mít všechno, co potřebuju. Dobře, tak jo. A to by vidím ještě nějaký tlačítka. Tlačítka mám 6, ty jsem si vyrobil už. Máš 6, tak je to dobrý. Nebo kolik si budeš dělat pokeballů? Já teď budu ještě 5. Jasně. Já mám teda 10 jako, že? Takže mám jedno tlačítko navíc, takže v pohodě. Pohodka. Tak, já mám teda 10 greatballů. Budu mít 7, to by stačí. A jinak říkám ještě jednu věc, o který jsem vlastně neříkal. A je to docela důležitá věc, a to je ta, že vlastně na tomhle serveru nejsou žádný rezidence a podobně. Jo, takže doufáme, že pokud tady budete hrát, tak nebudete za prvé cheatovat, to... za druhé krást a podobně. Můžeme to zjistit, jo? Máme k tomu přístup, pokud se něco takového stane. No nic, já jdu teda honit Pokémony. Jdeme honit Pokémony, dobře. Ještě nechci se vyspat, hele. Ne, nechci, já si sednu na svý torteru a jdu klátit Pokémony. Já bych si chtěl taky Pokémona vyvinout. Jo, tak ty chceš ještě, počkej, já jdu za tebou, kde jsi? Já tady zabijím Gravelera. Dragon Ragem, ok, už je po něm. Tak ty si dáš teda souboj, hele, se mnou. Můžem. Na mě hoď Pokémona. Čekaj, já se kýhnu na 11 životů. No, by bylo dobrý, no. 3, 2, 1, teď. Tortera, volím se tebe. Počkej, nemá nějak málo života? Kdo? Tortera. A jo? Musíš jí mít Pokéballu, abys to dal, kámo. Já už mám dobrý, pohledaj, ho čas. A co? Víš co, já tě nechci nějak jako... What the fuck? Já mám nejsilnější útok na Torteru, co se dá získat. Oh damn, co to je? Dá se to nějak zjistit? Ano, dáš Ečko jako inventář a vlevo na něj klikneš pravým, dáš Moves a tam máš ty útoky. Eared Hatequake. Má Power 100 a Conmery 100. Ty pizdo. Jak to věc nežípu. Tak na to. OK. Takže proto všechny sundávám na jednu ránu, protože ty s tím útokem prostě máš šanci ještě. Co to je? Já jdu tady pohypno, no. Hypno. No jist, já jdu hlad ty. Já jdu hlad nějaký hezký Pokémony. A tady asi trenér. Jak přišel jsem lidi úplně na úžasný glitch. Ty, co by chtěli nějaký levely. A ještě neví, jak se je získat za začátku. Utočte pořád na toho trenéra a musíte ho vždycky nechat vyhrát. Kámo, je to tam, 36. level, Charmeleon se vyvíjí.
A jak mu je prostě necháte vždycky zabít, tak vždycky jedno kolo vyhráte, jedno kolo prohráte. A pak vy prohráte poslední, tím pádem to tam furt zůstává. A vy se můžete nastupit do konce života, do to bude bavit. Proto mám level 43. Kámo. No co pak? Charizard is here. Já jdu hledat nějaký Pokémony, protože... Silný útok. Tak. A kolik máš životů na tom Pokémonu? 109? Jo, tak to je dobrý, to máme tak podobně nějak, tak... Kde seš? Běžím daleko, hledám Pokémony a všechno. Tohle to chci domů. Geodude. Myslíš, že se Geodude nechá chytit jenom Pokéballa, nebo na ní musím točit? Teď si říkáš, že Geodude je na hovno. Mně se líbí. Je cool. Aha, jsem se ho zabil, tak nic. Ne! Hobičkaři, pomoct mi! Já jsem tu taky. Počkej. Uhni. Počkej, já už vím, hele, co udělám. Úžasná smrt, hobičkaři. Ne, já umírám. OK, střih. OK, tak to. Jsme teda zpátky. Až řeknu prej. Tak já si tě měl nějakou orientaci, kde to zrovna mám střihnout. Jo, teď no, hele, čuč. Čuč. Já umím lítat, kámo. Já umím skákat, heč. Jo, a rychle běhat. No, tady zase ten cheat, tady zase ten člověk, který ho zabiju na jednu ránu. Tady je level 90 a zase zbyt. Ne, prosím, nech mi ho. On nemá útoky, že poho. Ty jsi šmejt. 20 000 XPček. No, vidíš to, ty, já bych taky potřeboval. Ne, to ne, hele, já potřebujeme najít nějakýho skvělýho Pokémona. Což znamená, že tady ho určitě nenajdeme. Já se podívám na mapu, kde jsme. Znáš, tady určitě nenajdeme. A já poletím někam nahoru. Nebo určitě půjdeme někam nahoru. To jo. Jakoby na sever, protože tady očividně jenom poušť. Ale bloků už mám jenom trochu. Hele, už vidím. O, dokonce vesnice, kámo, děláš si srandu? Pojď sem, ty mrcho jedna. Co děláš? Tam si Pokémona. Kámo, vesnice. Pojď a neřeš. Já chci Pokémona. Já se vezmu brambory. Počkej mě, ty malá mrcho. Ne! A mrkev. Ty malá mrkev. Ty malá mrkev. Já když nejdám jednu ránu, je po něm, vole. Co? Já když do toho Pokémona mám jednu ránu, je po něm, vole. Tak do něj nedávej ránu, já nevím, že jo. What? Jo, Ekans. Ježišmarja, ti do háje. Tak to na tebe seru, ale chci jít mrtko. Tři Pokéboly úžasný, fakt dokonalý, vole. Jo no, je malá šance, že ho chytíš někdy. Chytnu tak velký hovno dneska. Asi tak. Hele, portni se na mě. Já no. Tady mám, jakoby jsem našel úplně úžasnou prostě tohle, jakoby místo. Je tady jako krásná velká ta vesnice a spoustu Pokémonů na chytání. Pojď sem, ty žide, pojď sem. Ježišmarja, on si chytá tohle. Pojď sem. Dobře, tak... Čelej! Chcípneš na ebolu. Já chci vlastně vodního, ale nevím kterýho. Ta mrcha je proti mě nějaká silná. Vlastně, já bych se vlastně mohl podívat v to, vlastně my nemáme ještě udělaný ten, jak se jmenuje. Ta pišťala se healuje! No. Ty taky můžeš. Nevíc. What the fuck? Jo, to jsou Magikarpové, na ty jsem se... To si pamatuju, když jsem to začínal, tak na to jsem se vždycky healoval, to bylo neskutečný. Pojď sem. Teda healoval, expil. Pro, pojď sem, pojď k Jarkovi. Šikovná laciná coura. Tady není nic. Žádný pořádný Pixelmon. Pixelmon. A protože Pixelmon hrajem, ale... Jojo. To Pokémon, chápeš? Jsem chtěl říct. A jdu hledat dál. Spiro! Pěknej, ale... Ale počka tomu Pokémonovi, aby šel chytit. Červený. Tak to nenechám, on je silný proti mě, je 38, já jsem... Bellsprout, boha. Co se stalo, on útek, nebo jakože what? Zmizel? Ne, prostě to vyhodilo z útoku.
Tak vlastně utekl, no. To může utéct? Jo, některý Pokémon to dokážou. Zase utek! Hm? Já tu couru zabiju! Já on mě neutečeš, ani kdyby jsi byla laciná. Mě a voda je nebo není? Já si tě koupím, ty mrcho jedno. Pojď sem. Tady se nekupuje, tady se chytá. Já si koupím na IPy. Ještě aby to bylo. Ježíš Maria. Jsou samý slabý Pokémon, já chci někoho silnýho. Cool. Ty mrcho, jestli utočíš, tak ti prodám na eBay, fakt, že bych si chytil toho Magikarpa, z ní Garados se udělal. Zase utekla? Tak ty jsi fakt laciná. Jo, tebe jsem chtěl, pojď sem. Ten souru fakt asi prodám, mám furt utíká. Sice je malá, tahle je ta malá svině, ale jakmile eBay expim, tak bude dobrá. Proč sakra furt utíká, o co jde? Pojď sem, pojď. Zase utekla? Já ji fakt prodám na eBay. Jo, ha, kámo, mám prvního Pokémona. Je to tam, hele, já si chytím ještě druhýho. Dva, já nemůžu chytit od toho prvního Pokémona. Dva lítací budu mít, ale. No jasně, už mě se utekla, není se. Podle toho, jak budou dobrý vlastně, tak podle toho vlastně si vyberu, jakýho z těch dvou budu mít. Zase utekla, není už kašlu. Zajebaná Starly. Oh, Pikachu! Ty vole. To je nějaká drsná tohleta. Pokud nejezdí a všechny pokébola nechytnu ho, tak se vlastně už nevykastruju. Je to tam! Kámo, mám dalšího. Super. Yes! Musíš se vylíst na nějaký třeba vysoký místo, třeba do těch Extreme Highlů, tam jsou dobrý Pokémon. Já miluju svýho Pokémon. V Extreme Highlech jsou hodně pěkný Pokémoni. Ty jsi tam? Extreme jo. High? Jo, jo. Co to je port? No to mě zjímá. Jsi děláš srandu Magikarp. No. To je tvůj Magikarp? Ne. Boha. Já ho zabilhal. A já ho chtěl domů. Magikarpa? Mm-hmm. Tak toho nesmíš, to s tím nesmíš bojovat, toho musíš hnedka chytnout. Tady je malá mrcha, vyzvat ho a chytnout ho, cože? Ne, to si tu malou. Ty co to je za útok, ona je sedmička, je silnější než já. What? Starly. OK. Tak tu si chyť, hele. To se ti bude hodně hodit. Tady jsou samý ty Starly, Pidgeotové a tak. Hele, tamhle je to pokémonský středisko. Super. Yes! Cool. Ok, jo. On poslední pokébal. Tak, tady je Machop, toho nechci. Otočí nebo jakože co dělá? Já bych to viděl tak, že bychom se asi vrátili, hele, možná. Nebo máš nějakýho teda už Pokémona? Jo, jo, máme. Já chci zkusit jednoho, abych měl aspoň teda takhle. Ale jak to vypadá, tak ten Starly trošku utíká. Je, jakože tady nějaký ten, jak se jmenuje, Diego. A teď bych jít, teď jsem jim celkem nahitoval. Teď tam zkusím na teda pokébal. Pak jim nechytnu, jak je toho, je jich chyba prostě. What the? Nebyl správně, mají tohle. Ne, proč mě musíš zabít, tebe, než já se ho vyměním. Yes, ok, mám dost pokébolů. Šmejde jeden malej. Cípneš. Já myslím, že mám pokébonu na dnešek dost. Ha, kouše po něm. Čum, co tamhle dole? Čum. Co tam je? To, co máš ty. Oh my god. On zmizel. Oh fuck it. To byl tvůj, že jo? Jo, Charizard. Ten se ale jen tak nezobrazuje právě, že ten je hodně těžký najít. Aha, tak to je cool. No jít, jdeme domů? Jdeme ukázat, co jsme si chytli. No, ale já prvně ještě musím něco najít, ale jestli tady je nebo není. Co pak hledáš? Jednoho speciálního. Já mám Pokémonu dost, sice nevím, co umí, sice nevím, jestli jsou dobrý, ale prostě jsem si chyt a řekl jsem si, že jo. Že budou patřit do mý Jarkovo rodiny. Co je to za Pokémony? Patří do Jarkovo rodiny. To ti neřeknu, ti ukážu doma. A potom dáme proti všemu našim útokům. Se snažím vylíst ještě nahoru. Co máš za nejvyšší level teď teda v této době?
Charizarda 36. Co to je? Ne, to není ono. Co to dá je za Pokémona? Jak to vypadá? Jo, hej, kámo, to je Infernape, to je největší stádium Chimchara. Cípneš. Ty jsi schytil Shakla? No jasně. Víš, kdo jsi to milej? OK. toho nedám, já chci tady. Já jsem si říkal, že to Infernape někdo si chtěl, ne? Tak ne, pojď si tuhle. Jo, chtěl ho někdo, hele. Adam Holmik chtěl Chimchara a tady mám zrovna Infernape, největší stádium. On je zabíjený Pokémony, vole. Já vím, on je silný. Mě už stýpli tří Pokémony, vole. Ale já bych si ho chtěl až to, až... Já už nemám Pokémony. Na tom prvním, ne. tom. Já si chci vyvinout všechny svý Pokéboly. No, teď jo, tak na něj kašli. Hele, mám tady Charmeleona. To je, že bych ho zabil tou. Kámo, pojď sem, dělej. Tady je to menší stádium Charizarda. To si děláš sem. Já zabil! Pojď sem, dělej, pojď. A tam je dokonce Charmander. Oh my god, tady jsou normálně. Vidíš to? Jo, já vidím, no. Tady je Charmeleon a tamhle vzadu máš Charmandra. Tak to je hodně libový. Tady máš všechny prostě vývěny. Charmander, Charmeleon a můj Charizard. Všechny prostě vývěny, lol. To jak je silná ta Starly? Tak, já si jdu vzít tohodle. Jdu si ho vyvinout. Hej, ta Starly není tak slabá, jak vypadá, což? Není. Jen je to, že jim na level 12, tak jako by hodně silná, ty musím říct. No, a potom bude ještě silnější. Pojď sem! Hajzle. Co znamená u tebe silnější? No, bože. No, jako, že bude, no, sakra silná. Tak to je cool. Tamhle další Starly. Tamhle taky nějaká Starly, to bude tak level 7. Tady je píča. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ó, oh, 14 letej level, lol. Tak hele, ty máš teda Starly? Jo, mám. Dobře, tak já si toho vymažu a budu mít jenom Pidgey. Ale Pidgey je něco jako Starly, já mám nemám krumpaš, abych to vykopal. Já mám. Pojď sem. No, to je dobrý, tak to vykopej. Z toho potom můžeme udělat Thunderstone. Co to je za Pokémona? To chci. Mačok. Teda nechci, já chci zabít, jakože. No, tak ho zabij. Já chci vyvin to na Starly. Je on silnej, ale... No, když myslíš. Dobrý, je mrtvej. Jsou zase Magikarpové. Mám level 13. V kolikáce se vyvíjí Starly? Teda, no, Starly. Já se asi chytnu toho Magikarpa. Tady je menší Vintimi z Shuttle. Shuttle? Jo. Shuttle? Jak tady menší 16. Vývin? No, 16. A jak se jmenuje? No zase Shuttle furt stejně. No tak to není vývin novej. Ale je nějaký vývin pod tý Shuttle, nebo to je největší vývin? To nevím, ale myslím si, že je to největší. Nevím jistě, ale tady jakoby... V tutý verzi je to největší, no. Já se vyvíjí Starly! Kde co? Ne. Já jsem si chytil Magikarpa. Tak jo, já budu mít nový vývin Starly. Sice nevím jaký, ale budu mít Starly. Rozhodně je Starly V2. Starivie se jmenuje. Starivie, tak jo, Starivie budu mít. OK, a já už bych to viděl tak, že bychom se teda vrátili domů, takže teďka to střihnu a uvidíme se doma. Jo, tak bych tak. Nebo vlastně, počkej, ještě chvilku. Já si chci vyvinout tu Pidgeyho. Aha, tak jo. 15, 16, 17. A nový útok. Tak to je cool. Pořád ne. Pořád jsem chci vyvinout. Dammit. Tak jo, takže my to teda střihneme a uvidíme se doma. Přesně tak. Takže zatím. Zatím. 2, 1, teď. Tak jsme zpátky a mně se konečně vyvíjí Pidgey. Je to tam! OK. Tak jo, to je cool. Už jsme konečně doma. Přesně tak. Teda vlastně ne doma, protože domov ještě nemáme, že jo? Zobička, že jsme nastívali bordel, on nám ten tají. Jo, kde seš? Chceš ho ukázat? Pojď sem, půjdeme jakoby na tu naší plošinku. Jo, já ukážu jim barák.
Přesně tohle je náš barák. Ano, tady ta plašinka. Ale koukej, jo. Pěkný ptáček, ne? Jo, taky si říkám pěkný ptáček. To je Pikachu. To není ptáček, ale to je spíš myška. Tak si vyber. Já mám takovou grupu. Už jsem si vybral. Já mám takovou svoji grupu. Dobře, já mám ještě tohodle sráče. Taková grupa Jarku. Čuč. Pak mám tohle, ale to chci teda dát pryč, když ty ho jí máš. Já mám Starvy, ano. No, já jí mám teda pryč, abychom neměli to samý, víš co? A potom tu ten. Nechme jenom Starvyu, nech se zabít. Nech zabít se Chimchara, Charizarda. Proč? Nechci Starvy, tak jí mohl lítat. Staraptor, BTV se jmenuje. A kolika ty máš level? 14. No, tak to potřebuješ 36. Si děláš prdel. Ne. Nic. Tak se okay, takže dneska jsme si chytli pár Pokémonů. Proč to tady dáváš další ty? To se nedal já. Kam jsi to dal tohle? To fakt nechápu, proč jsi to dal. Jsem se skočil do česty. To je jedno. Každopádně dneska jsme si ukázali nějaký Pokéboly. Chytili jsme si pár nových přírůstků do naší rodinky a příště budeme dělat v timelapsu barák. Jo, přesně, to taky vidím. Takže to by bylo asi tak pro dnešek všechno. Yep. My vám děkujeme, že se ty do toho videa až do samotného konce. Pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, případně komentář a my se na vás potěšíme no, u dalšího videa. Kde se, Šarku? Tady nahoře, jdu. Mi zdrháš zase. Kruci! Jsem spadnul. To je dobře. Co na tom dobrýho? Já nevím, že si tě potom nemusím zabíjet sám. A proč to děláš další a další? Já chci co nejvíc aplikornu, já mám rád. Okej, okay, takže my se s vámi loučíme, hobičky s vámi a zatím čus. Ahoj všichni.